Protagonista výstavy, která se právě dnes otevírá v Galerii Českého rozhlasu na Vinohradské 12, karikaturista a taky písničkář, pan Miroslav Kemel. Tak vás vítám na vaší vlastní výstavě. Dobrý den. Dobrý den. Mirku, nemrzí vás, že tady na té výstavě, která je vlastně svým způsobem, já nevím, okolik měsíců odložená, nejsou takové ty největší parádičky z dob vrcholného zoufalství koronaviru? Já teda musím začít tak, že jsem moc rád, že k tomu otevření vůbec došlo. Že to bylo, když jsme to instalovali, tak to bylo tak 50 na 50, jestli vůbec se ta výstava otevře. No a protože je to možná dva měsíce, co jsme to věšeli, tak samozřejmě v té době se mi podařilo nakreslit dalších prostě několik x, x vtipů, více nebo méně vtipných na to daný téma. A u některých krzeb mi je líto, že tady nejsou. Jak dlouho trvá karikaturistovi, než u koronaviru docílí takového výrazu, že je konečně spokojen a řekne si, jo, tohle je ono? Myslíte přímo u koronaviru jako tohle, takový? No, <laughs> je to různý, je to různý a čím více kreslíte, tak tím, víc, tím líp to jde samozřejmě. No. <laughs> ta záliba v netopírech, které jsem si tak nějak u vás všimla, ta přišla s koronavirem, nebo tam byla ještě předtím? Netopíři přišli s koronavirem. To byl takový třetí člen do party Medvědovi a Zajícovi, který kreslil už léta. A tady vlastně mi to přišlo, že se tam tak krásně jako do toho hodí, tak se tam tak včlenil přirozenou cestou. My jsme tady v galerii na Vinohradské 12. Medvěd, Zajíc a Liška jsou tady kousíček ode mě, vpravo i vlevo vystaveni. A Medvěd a Zajíc, je to vlastně v té smršti, té politické satéry a těch vtipů určitý útěk kar kar karikaturistů, jak se jako odpočinu od toho všeho? Ano, rozhodně je to takové, jako, že už že se pobavím sám sebe, odpočinu si a udělám si radost. Prostě najednou ne nekreslím konkrétní politiky, konkrétní událost, i když teda zajít s medvědem umí, umí reagovat i aktuálně, tak prostě u od toho odpočívám. No. A jsou zajíc medvěd a liška důsledky takových těch dětských vtipů? Potká se v lese zajíc medvěd a liška a pár teček? Ano, je to taková, taková souhrn těchto těch věcí, jednak to, co jste říkala, a jednak jsou to vlastně i takové bajky, jako něčím. Jo? To, to, to se mi líbí, že, že když člověk kreslí o těch zvířatech, tak to má takový rozměr jako nadčasový až až do bajky, až do něčeho, že, že i lidi tam jako čtou v tom, možná o tom přemýšlejí víc, než že je tam prostě postava lidská. Karikaturista a písničkář pan Miroslav Kemel je dneska mým hostem. Muž jehož aktivity žijí ve dvou oddělených světech, ale ještě se pořád zdržíme u karikatury, protože jsme v Galerii Českého rozhlasu na Vinohradské 12 a pravidelně ode dneška v pondělí a ve čtvrtek se můžete přijít potěšit jeho kreslenými vtipy. Myslím, že satira a humor byly často jedinou obranou, kterou jsme za poslední rok měli. Jak moc vás to bavilo? Chodily vám taky různé vtipy od jiných? A, to, jakože by mě někdo posílal, bylo, že mě to asi ne, ale na Facebooku a na internetu kolovalo tisíce vtipů a často se ke mně nějaký dostal a někteří mě hodně pobavili. A máte to třeba i tak, že jste si řekli, že tohle je tak dobrý, proč jsem to nevymyslel já? Jo, párkrát mě to zamrzelo a říkal jsem si, jo, teď jsem od tohohle byl i kousek, jako třeba s nějakým jiným vtipem. A říkal jsem si, jo, to je škoda, že tohle nejsem autorem, to bych hned nakreslil a použil. Vy jste mi, Mirku, řekl, že vám lidé i posílají náměty a že ne všechny jsou dobré, ale pár dobrých se najde. Proč je nespracováváte? No, protože to ze zásady vždycky slušně odpovím, že používám, zpracovávám pouze vlastní náměty. Právě v taky nějaký obavě, že by to nebylo úplně fér, že sice ty lidi píšou, vzdávám se honoráře a všechno, ale člověk neví, že je třeba to nějaký ruský trok, který mě pak bude vidírat. Že? <laughs> A zase by se na téma ruský troll dosila dobře malovali vtipy, ne? Jo, tak to, to i kreslím. No. To občas se o to téma otírám. Jak zabránit tomu? Protože vy 30 let bez přestávky denně dodáváte jeden kreslený vtip do redakce. Teď poslední léta jsou to novinky CZ, ale jak zabránit tomu, aby člověk nevykrádal sám sebe? No, to, to, to si myslím, že my... Těž, těžká odpověď. Vy, vykrádat jsem dobrá paměť je skvělá, já tu nemám, <laughs> pak mám archiv, že když kreslím, ano, to archiv pomáhá, když třeba přijde téma Vánoce, Velikonoce, nebo taky to, co se opakuje, 17. listopad, tak si to ťuknu do počítače a nechám si vědět všechno, co jsem o tom nakreslil, abych se ne, úplně neopakoval. No a jinak je to fakt jako... Děje se vůle Boží. jako Já snažím se zpracovat, vymýšlet nový, ale už mi prostě hlavou prošly takové tisíce vtipů, že samozřejmě se stoprocentně nemůžu říct, že se nemůže stát, že někdy někdo, že nakreslím třeba něco podobného jednou. Na, na svých vtipy mám pocit, že si je dobře pamatuju, že, že si to vzpomenu, že jsem něco takového kreslil nebo ne. Cenzurujete se sám? Nebo stalo se vám, že vám někdy v době posledních dejme tomu posledních pár letech, v době přehnané politické korektnosti, že vám to někdo vrátí a řekl tohle, ne, to se nezlob. No, já jsem, jako, já si myslím, že karikaturista je jako citlivý člověk, který reaguje na to, co se děje a vnímá i potřeby těch novin, do kterých kreslí. Jo, takže, jako já vím, tak nějak mám nějakou hrubou představu, co ty noviny unesou a co ne. Když jsem na hranici, tak to tam pošlu s nějakou větou, jako že teda si nejsem úplně jistý a že ať použijou, jak uznají za vhodné. A pokud to tam nedají, ať mi dají vědět, že si dám na Facebook. Takže občas si to jako dávám ty nekorektní, že si dám prostě na svoji na stránku. A je to horší, než to vypadá, nebo už se objevil někdo, kdo řekl, a za tohle já vás budu soudit? Ne, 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 to, to mě se nestalo. Já nedělám takový ten driáčnický humor. Já vždycky říkám, že vlastně udělat takový nějaký vtip, za který vás někdo bude žalovat, je v podstatě strašně jednoduchý že to je opravdu jako vlastně primitivní způsob. To, to, bych, myslím si, že bych to uměl, ale to není můj, mým cílem. Vyložena jako občas si rád ještě za provoku, ale není, nechci jako vyloženě prvoplánově urazit. Já mám pocit, že nebo já mám takový jako, takový jako motivaci, aby to bylo jako vždycky o něčem, o něčem jiném ještě, aby to mělo jako nějaký hlubší pozadí, ten, ten, ta kresba. Um. Kde je ta hranice mezi satirou a urážkou? Je ve vás? Ano, u mých vtipů je ve mně. <laughs> samozřejmě, samozřejmě, že chápu, že se může někdo cítit u, u, uražený i dotčený i z mých krzeb, to jako je, jako pochopitelný. No. Zvláštní je, politici nereagují, já mám pocit, že, že nemají důvod moc a že je to vlastně ra, reagovat na to je směšný a trapný reagovat na kreslený vtip, ale jejich zastánci jsou někdy, jako někdy fakt jako docela ostří. <laughs> Kdo má nejlepší zastánce? No tak nej, nejaktivnější jsou zastánci SPD a o tam jako je to úplně jasně evidentní. Těchto těch menších stran, takové jako co jdou, uh, no to, jako tam, je, tam bych řekl, že to bylo úplně jasný, potom uh, uh, Václav Klaum mladší, jak, jak se jmenovala ta strana, už to ne... že jo, že to nebudem to už ani připomínat, tak ty se ozývali hodně. No a uh, zastánci ano, samozřejmě, protože pana premiéra kreslím často, tak ty se ozývají taky často. No. Karikaturista, ale také písničkář Miroslav Kemel, muž, který má spoždění. Tak bych vám soukromně řekla, protože my jsme teďka v galerii, kde se otevře výstava vašich karikatur a tahle písnička Úsměv, ta už má taky nějakých pár měsíců, aniž byste si ji zahrál na koncertě. No, je to tak. My jsme vlastně vydávali single, single písnič, CD, který chystám s Petrem Ostrouchovem, který by mělo být letos na podzim a vydávali jsme to jako single loni na jaře, na konci první vlny pandemie, s tím, že máme všechno za sebou a že už nás čekají jako optimistické chvíle, tak tuhle optimistickou písničku nám přišlo, že v té, chvíle, v té době, že vychází tak akorát. no a to jsme vůbec netušili, že nás čeká ještě celý rok, kdy si vlastně nezahrajeme. No. No a ta další mrkvový dort, to je povzdech nad zavřenými kavárnami nebo jenom takový zenový povzdech nad životem ve stylu Miroslava Kamela, když připomenu ty předešlé písničky jako za naší stodolou v louži koupe se bůh". No to, to tuhle písničku uvádím, že, že to je vlastně taková písnička, která, že to je jedna z hypotéz, jak vznikají letní bouřky. A ta vznikla teda Daleko před tím všem, co, co nás potkalo, co se týče toho koronaviru. Tak nezbývá než doporučit, aby si to uh, posluchači poslechli, ale to album bude hotové kdy? Na podzim? Uh, hotový by mělo být do konce června, ale budeme to vydávat na podzim a, a budeme doufat, že už si užijeme normální křes CD, který už máme naplánovaný na 3. listopadu v Malostranské beseně. No Většinou kumštíři plánují na léto, protože se bojí, že co kdyby náhodou listopad a tak dále. Vy ne, vy jste optimisti. No jasně, jsme, jsme optimisti, budu věřit, že, že to vyjde. No. A ty ostatní písně, které neznám, texty jsem neviděla, muziku jsem zatím neslyšela, tam jsme pořád v úrovni zrání, v úrovni lidských vztahů, nebo mě Miroslav Kemel něčím překvapí? Já takhle... Luci, já bych se neodvážil tvrdit, že vás něčím překvapím. <laughs> to tolik vás neznám. Ale je to, je to. Řekl bych, že je to, že tohle CD bude poznamenaný tou dobou, protože vlastně jak jsme nemohli hrát, tak jsem byl zavřený na chalupě na vysočině a z hlediska tvorby jako muzikantský to bylo velice plodný. Ale samozřejmě s tou dobou to nebyly úplně rozjuchané a veselé písničky. Jsou tam takové ohlédnutí do minulosti, takový, sebe, takový sebespit, ale doufám, že ne nějaký, který by lidi úplně. Samozřejmě, bude tam i několik veselých písniček. Jednu mi jednu zhudebnil, nebo několik mi zhudebnil právě Petr Ostrouchov. Bude tam i jeden text od Ortena zhudebněný Petrem Ostrouchovem. Tak to je takový, no, bude to tak, zase bude takový pelmel. Nezbývá, než říct, že se těším. Miroslav Kemel, karikaturista, písničkář, host radiožurnálu. Vrátíme se k vám po zprávách po půl desáté. Na adrese dotazy zavináč rozhlas.cz se ptáte Miroslava Kemela, dnešního hosta. Ptáte se i na to, jestli upravuje politiky, když mu stárnou. Jo, ano, ano, to jo, to, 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 to samozřejmě, tím se zabývám a mě to i baví reagovat na to, jak, jak, jak se mění, jak se proměňují. Kdo nejčastěji mění imič, účesy, roušky a tak dále? No, tak Václava Klauso jsem upravoval, že ten, jak začal nosit toho ježička, ježečka, tak to bylo skvělý, jako kreslířský. Teďka má zase další vlasy a mě to hrozně štve, já ho furt vidím s, tím, s tím ježečkem. Samozřejmě e, e, Miloš Zemán se hodně proměnil, to jsou aktivní, strašný, strašný léta, takže není divu. A potom vnímám i to, jak se diví jednotliví politici. Andrej Babiš taky už jako v té politice je nějakou dobu a je to hodně znát. Jak to kreslíř má udělat, když nějakou dominantu, na které si zakládá, protože je to součást té karikatury, zakryje rouška? No, to je, je to blbý. Já jsem se vlastně s tím vypořádal tak, že, to, že tu tvář nakreslím kompletně celou, jaký ji znám, a pak tam prostě ve vrstvě přidám roušku a to, co je pod ní, vymažu. Jako. <laughs> a říkám si, snad ho poznaj. No. Ale je pravda, že to zvažuju, protože ty roušky, to je fakt otrava. Nejen to, že chybí knír, brada, třeba mateřský znamínko často. Ale i není vidět úsměv, nálada, jo? mám daleko větší, menší možnosti vyjádřit pocity toho člověka, když jako na něco ty postavičky si. Takže někdy prostě rezignuju a tu roušku tam nedám jo? v té době, I když se dopouštím nějakého prohřešku proti pandemickým opatřením. Ale jinak vlastně celá ta pandemie, i když nepřinesla mnoho dobrého, tak jako karikaturistovi musela přinést mnoho nových podnětů, ne? Určitě, samozřejmě spoustu, měklo spoustu námětů, které by nevznikly, ale jako upřímně řečeno, já bych si klidně bez nich opešel. Já jsem vás viděla v české televizi, pozvali vás tam právě na téma politická satyra a s vámi tam seděl autor komiksu Oprázky české historie. Jak se dá udržet vážná tvář, když vedle vás sedí někdo v pitoreskní masce? <laughs> no, jako já, jest, jestli jste si všimla, tak jsem se tím směrem moc nedíval. a, a díval, se, díval, jsem se, po levé straně na hezkou moderátorku radši, no. Ale já jsem toho člověka viděl poprvé v životě a předtím jsme se bavili, bavili venku. Vlastně mě to překvapilo, když potom vešel do studia a nasadil si tu masku, tak jako je, samozřejmě je to usměvný. No. Ne, já jsem si říkala, jak bych asi válčila. A tak pojďme k dalším dotazům na Miroslava Kemela. Bodě Jelenová píše, chtěla bych se Mirka zeptat, jak přišel k Vláďovi Javorskému a Jardovi Svobodovi a jak moc ho tohle propojení baví. Baví mě to moc, nesmírně mě to obohatilo. S Vláďou jsme se potkali vlastně na jednom meditačním kempu, kde jsme se s vznikla taková větší skupina lidí, se kterou se scházíme doteď. Pak jsme, pak jsme Vladimíra přizvali s takovou malířskou partou, že s náma začal jezdit malovat a v, té malířské partě bylo i pár muzikantů, takže jsme vždycky tak jako přirozeně muzicírovali v hospodě nebo tak a z toho pomaličku vzniklo, že, že vlastně se stal takovým stálým členem naší kapely. S Jardou, s Jardou Svobodou z Trabantů mě se, seznámil samozřejmě Vladimír, že už si přesně nepamatuju, jak to bylo, že myslím, že Jarda Svoboda nás pozval jako hosty, ano, že to bylo úplně jako první vstup, že nás pozval jako hosty někam, tak jsme spolu začali vystupovat občas. Mám strašně rád už několikátý ročník takový vánoční koncert na Dubežce s Jardou, to vždycky má takový pro mě fakt takový kouzlo kouzlo to, toho večera. Je to takový výjimečný koncert. No takhle mě seznámil vlastně Vladimír i s Vaškem Koupkem, od, od, kterého jsem měl půjčenou první, první akordeon, na který, na který, jsem si tahal a na který jsem se pak začal učit hrát. Takže Vladimír mě vlastně pomohl jako do... do ta jeho invence muzikantská je obrovská. Vladimír je nejen výborný kamarád, ale výborný muzikant. Což jako moc lidí neví, všichni ho znají jako výborný herce, ale on je neskutečně muzikální, výborný zpěvák. A tak tak nějak přirozenou cestou prostě spolu jde, tím světem. No. A zaspívá si i na novém albu, nebo vůbec? No, já, já doufám, že ano, ale je to, to je. V, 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 to má na starost Petr Ostrouchov a ze začátku, když jsme se domlouvali, tak jako mi vyjmenoval pár lidí, který by tam chtěl a Vladimír říkal, že by chtěl, aby tam něco naspíval. A já teďka uvidím, no, já, já doufám, že ano. Hostem dopoledního radiožurnálu je dneska kreslíř a písničkář Miroslav Kemel. Máte ještě svoji sbírku dykobrazů? Mám takový ty, já jsem si nechal svázat dva ročníky a ty myslím někde na chalupě jsou. A je tam jako připomínka, tohohle jsem byl součástí a tady jsem v roce 89 začínal, A nebo je to spíš takové to, že se někdy podívám třeba, jaké to bylo. No oboje, podívám se občas na ty začátky, opravdu tam musím říct, že když to vidím, tak jako nemám z toho dobrý pocit, za to stydím, za tu kresbu a tak, ale občas na to podívám a i o čem se dřív kreslo. ale občas, no tady je, já to vytáhnu jednou za tři, za čtyři roky třeba. To je občas jo. A... Posouvá se člověk tak, jak se posouvá lidsky, protože mám pocit z některých těch karikatur, kterým se jako ráda směju, že jste čím dál tím vlídnější, nebo že tam je daleko větší nadhled, než tam býval. To přichází s věkem nebo s nějakým přesvědčením, že už se nebudu rozčilovat nad politikou? Ne, tak to vědomě to úplně není. Já, já měl pocit, jako, že vždycky jsem věděl, že ten nadhled je důležitý. Um, možná, že si to jako poslední, jak, jak člověk postupuje věkem, tak si to u, uvědomuje, tu důležitost toho nadhledu a na druhou stranu je někdy dobrý to pustit, jako, jo, že, jako když je člověk v tom emocionálně hodně angažovaný tak nevznikají úplně dobrý karikatury. Ale zase chápu takový ty výkřiky svých kolegů, kdy tam prostě fakt něco nakreslí a, a největší chuť je tam nakreslit, je, napsat jenom jedno z prostých slovo, který s tím obrázkem třeba ani nesouvisí. Jako tu potřebu chápu. No. Ale uh, mám prostě pocit, že tomu uh, sluší ten let odstup a takový, jakoby, uh, když to není úplně uh, když to ideální kresba je, když je aktuální, reaguje na nějakou aktuální věc, ale je tam i nadčasovost. To je prostě ideální. Samozřejmě do těch novin to nelze, jako úplně každý den. Jsem smířený s tím, že ta deníková karikatura je třeba za půl roku, ta kresba už je o něčem jiném, ale to k tomu prostě patří, stejně jako komentář jakýkoliv. Tak ta nadčasovost asi hodně pomáhá, když si Miroslav Kemel potřebuje vzít měsíční dovolenou ne? a jet někam do zahraničí. Musíte si napracovat dopředu, funguje to tak? Ano, ano je to tak. Vy se v tom vyznáte, Lucie. Přesně tak to funguje. To mám no. Máte taky. <laughs> No, musím to udělat takhle dopředu, ale díky tomu, že mám ten tablet, do kterého kreslím a který je takhle malinký jako tenhle, ten váš, tak ho stačím kamkoliv a beru ho vždycky sebou na dovolenou. A když se mě děje něco zásadního, anebo když se vynoří i chuť, což se tam opravdu i stává pořád po těch letech, tak tomu sednu a i z dovolený posilám ty kresby. No a když je to naopak, když už člověk má pocit, protože to asi míváme všichni, že je z té politiky přetížen a už se na to nechce dívat, tak co potom? Hmm. No, jako to, je to práce, takže se k tomu musím jako dostat, živí mě to, tak tu potřebu jako odběhnout si k medvědům a zajícům cítím často, ale vím, že, vím, že do deníku s musím šetřit, protože těm novinám sluší samozřejmě aktuální humor personální, který reaguje v nějakých nějaký souvislostech na ty komentáře a to, co o těm ty noviny píšou. Ale jsem rád, že i v redakci občas jsou schopni a přijmout ty nadčasové vtipy a uveřejnit to i normálně v deníku. Jinak tyhle ty medvědy zajíce kreslím zejména pro magazín. <laughs> Říká Miroslav Kemel: My totiž teď stojíme a vysíláme pro vás z Galerie Vinohrádská 12, kde najdete nejenom politickou satiru, ale hodně medvědů a zajíců. A kdybyste si chtěli udělat radost, tak každé pondělí, každé, každý čtvrtek můžete přijít na výstavu právě Miroslava Kemela. Jsem k nám dvorní karikaturista, práva také, stavební inženýr, muž, který skládá písničky. Miroslav Kemel je dneska hostem radiožurnálu. Um, stavební inženýr. To je zajímavá kapitola vašeho života. Tak jsem se vás chtěla zeptat, jak vidíte budoucnost betonových skořepin ve stavebnictví? Pozitivně. <laughs> Chcete k tomu ještě něco dodat? Já jsem, já jsem vystudovaný vodohospodář, takže já bych se spíš mohl vyjadřovat k vodním dílům, a, a, a k přehradám, a k melioracím, a kanali, kanalizacím a tak. No a napadlo vás někdy, že byste se k tomu třeba. Mohl vrátit? Jako když mám takové pochybnosti, co dál, a někdy by mě nenapadlo, že se karikaturou budu živit 30 let, samozřejmě si uvědomuju tu nejistotu toho trhu a všech a umím si představit, že, že, s tím skončím, tak mě napadá, co bych asi tak dělal. Tohle je jediný obor, který jsem vystudoval, ale nemůžu říct, že umím. Že jo? Já jsem to dělal rok před vojnou, rok po vojně a pak v projekci se někde mě nechávali tenkrát ještě na milimetrový papír kreslit podélní řezy. Akorát. Takže já nevím, co, jako, co bych s tímhle tím letím vzděláním mohl dělat. No, já jsem jenom chtěla tak nenápadně ťuknout, jak jste na tom a tak dále. Je... Um, Vnímám ty písničky vaše jako protiváhu těm karikaturám a říkala jsem si, napsal Miroslav Kemel někdy ironickou, satirickou, veselou píseň? Ano, jako nevím, jestli ironickou, satirickou, ale veselých písniček máme několik. Pro osvěžení ten koncert neutáhnete samýma smutnýma, pomalýma písničkama. Takže to tam prostě musí být a je to vždycky i pro kapelu osvěžení, je pro diváky. Máme několik takových osvědčených no. a jsem rád vždycky za každou veselou, veselou, rychlou píseň. Je humor věc, která je člověku vrozena nebo se to dá nějak vypilovat? Myslím si, že se dá vypilovat, jako naučit se vypointovat třeba to, jak v kresbě, tak ve vyprávění v tipu, že to se dá. A jinak taky ten nadhled a humor, já myslím, že to je asi z velké části vrozený. Takže vy už vlastně jako chlapec jste si maloval ve třídě karikatury učitelů, dostával poznámky za nevhodné vývězky ve školách. Takhle si tu představu. představuju si to dobře. A v podstatě ano, kreslil jsem vždycky, začal jsem, začínal jsem kreslit na základní škole. Pamatuju se, že první výstavu jsem měl na chodbách Sladkovského gymnázia na Žižkově, kdy jsem tam kreslil kantory a, a měl jsem z toho radost, protože se to líbilo i kantorům. A tam vlastně ani paní profesorka výtvarné výchovy paní Tilšová mě v tom vlastně hrozně podpořila tenkrát. No. Když už jsme u těch tváří, nemrzí vás, protože jak tady stojíme v galerii na Vinohradské 12, tak všude okolo je vaše výstava a za mnou je Donald Trump. Který říká, že má ještě lepší koronavirus než všichni ostatní, nebo něco v tomhle duchu. Prostě je to vždycky lepší, než to mají všichni. Nemrzí vás, že některé ty tváře tak jako definitivně zmizí z té politiky? Ano, to je, to je ten střed zájmu, ano, který mu, se kterým se potýká. To je, jako občan jsem strašně rád, že odešel a skončil. U, u spousty politiků to tak mám, ale jako kreslíř některých výrazných postav samozřejmě lituju. No, a to, Trump je jeden z nich. A když přijde nějaká nevýrazná postava, naprosto bez nějaké dominanty ve tváři, bez něčeho, čeho by se karikaturista chytil, tak jak se to dá namalovat? No, tak to je blbý. To, jakmile přijde někdo takový, tak je to velký problém. No, já se bráním tomu, jak to třeba dělají karikaturisti na západě venku, že jim jméno napíšou na kufřík nebo tak tomu se bráním. Tak když je to fakt někdo nevýrazný, nenakreslitelný, ne, tak ho prostě nekreslím. No. <laughs> Ale musím říct, že se to v podstatě nestalo. Jsou, jsou typy, třeba se, se kterými jsem se prál a opravdu uh, jsem se to naučil třeba až po půl roce kreslení, nebo měl jsem ten pocit, že že je to on. Já mám pocit, že to i funguje tak, jako že, že já musím svý čtenáře naučit, že tam postavička je tenhle ten politik. A že pak vlastně už to jde i tímhle způsobem taky vlastně pracuji. Je to takový, to podvádím trošku. Ještě pan Mareš mě naučil prostřednictvím několika jednoduchých elips namalovat Bohumila Sobotku. Naučíte mě taky něco? <laughs> no to, to, to mě teďka nenapadá. No, u toho Sobotky to, to bylo... To bylo ano. No, to bylo takový vděčný, ten, když skončil, tak mě to mrzelo. A nenapadá mě, co bych vás naučil z této oblasti. To nevadí, necháme si to na příště. Miroslav Kemel byl dneska hostem radiožurnálu. Ode dneška, každé pondělí a každý čtvrtek jsou tady u nás v galerii na Vinohradské 12 k vidění. Jeho karikatury třeba vám taky udělají radost. Děkuji za ně a nejenom za ně, ať se vám daří. Já taky moc děkuji za pozvání a mějte se hezky. Lucie výborná od mikrofonu přeje dobrý den, ať se dneska daří i vám.